Soukromá galerie Art ve Wilsonově ulici pravidelně zhruba dvakrát do roka obměňuje svoji expozici vystavených obrazů. Při této příležitosti se v komorních prostorách galerie vždy koná společenský večer pro milovníky a sběratele umění. Konkrétně především pro příznivce malířství konce 19. a 20. století, na které se kurátoři Hlinecké galerie Art dlouhodobě specializují. V posledních letech byla při těchto setkáních přiblížena a představena díla českých malířů zaměřená na téma kytice a zátiší, portrétní tvorba a žena. Některá díla z těchto kolekcí jsou dosud v expozici zdejší galerie ponechána, jako například obrazy Vincence Beneše, Luisy Pippenhagenové, Viktora Rolína nebo Františka Bukáčka, akademického malíře z nedaleké Poličky. Druhá část aktuální výstavy představuje některá díla české krajinomalby a pomyslně tak navazuje na letošní výstavu 55. výtvarného Hlinecka, která návštěvníkům představila reprezentativní soubor děl žáků krajinářského ateliéru Maximiliana Haushofera, na něhož na Akademii výtvarných umění navázal jeho žák Julius Mařák. Z takzvaných mařákovců jsou na výstavě zastoupeni Karel Langer, Josef Ullmann, František Kaván, Stanislav Lolek nebo Jaroslav Panuška. Tištěnou pozvánku na večer pro příznivce výtvarného umění zdobil zde rovněž vystavený obraz Gustava Porsche. Mezi další významné vystavené autory patří Karel Stehlík, Karel Jan Sigmund nebo Gustav Macoun. Večer se v galerii Art uskutečnil v pátek 14. listopadu. Kytice a zátiší, žena v dílech malířů 19. století.